Byt, který vám nyní ukážu, určitě stojí za pozornost a je to skvělá příležitost, protože je určený pro každého. A když myslím pro každého, tak myslím tím vás, jestli jste single, jestli jste rodina, jste pár, anebo jste důchodci. Ale myslím tím i vás, kteří potřebujete bezbariérové kompletně vše. A to znamená odparkování, vstup a po samotný byt. Pojďme se na něj podívat. Byt je v původním stavu s tím, že jádro je již vyměněné, je zděné a z původní 3+1 je současné 3KK. S tím, že mám nápad i na 2+1. Hledáte-li vlastní bydlení, neváhejte mi zatelefonovat nebo napsat a domluvíme se na prohlídku hned zítra.